A dostáváme se k bodu číslo 16. Kupní smlouva na pozemky parcel číslo 2760/26 a 2760/27 související s bytovými domy číslo popisné 1423 a 1424 v ulici Radimovická, katastrální území Chodov, a dávám slovo předkladateli. Tak tento materiál je podobný jako materiál předchozí. Rozdíl je, že toto družstvo Radimovická má skutečně má uzavřenou smlouvu o smlouvě budoucí z roku 1998. Zastupitelstvo se má vyjádřit k tomu, zda schvaluje prodej za podmínek, který byly v tom roce 1998 stanoveny v té smlouvě, či nikoliv. Protože právní názor je takový, a Rada městské části se s ním ztotožňuje, že tato smlouva není platná, doporučujeme smlouvu, tedy prodej těchto pozemků za podmínek stanovených v té smlouvě, neschválit. Tedy hlasovat pro usnesení v předloženém zní. Děkuji za slovo předkladatele, otvírám diskuzi a do diskuze je přihlášen občan Pan Kočiček. Dobrý den, úplně to samé téma. Chtěl bych požádat Radu městské části, respektive zastupitelstvo městské části, aby tomuto požadavku vyšli vstříc, respektive abyste, pokud se vám nelíbí ta konkrétní smlouva, opravili předmětné body, které se vám nelíbí, respektive které se nelíbí těm právníkům. Mimochodem jsem si všiml, že právní služby na Praze 11 jsou poměrně drahé. Možná by stálo za zvážení nařídit vzít se levnějšího právníka. Tedy k tomu by stálo za to, abyste, pokud se vám nějaká náležitost té smlouvy u Radimovické nelíbí, abyste ji opravili a tu smlouvu se stejnou částkou, na kterou tedy byla uzavřena, jste podepsali s tím bytovým družstvem. Bylo by toto vstříc občanům. Děkuju. Děkuji. Další do diskuze, paní Korbel. Děkuji za slovo. Tak tady opravdu ten příklad je trochu jiný v tom, že to družstvo Radim je stále existuje a uplatnilo vlastně smluvní ujednání, to znamená, že vneslo nám ty předmětné pozemky. A já si myslím, nebo jsem o tom přesvědčený, že veřejná správa musí fungovat podle určitých pravidel a zásad, a jednou z těch zásad je zásada legitimního očekávání. A já jsem přesvědčený o tom, že městská část předchozích 17 let tuto smlouvu o smlouvě budoucí v těch jiných případech uznávala a nespochybňovala tento právní dokument, zvláště si v případě, že to sama vlastně vypracovala tento dokument a pak následně se jí vyřídila. Takže to, že teď tady slyšíme, že to vlastně není podle práva, tak to je zase jenom určitý názor. Podle mého názoru o tom rozhoduje teda v tom krajním případě soud. Ale myslím si, že by to bylo zbytečné. Opět se tady jedná o pozemek, který přiléhá k objektu, který je zateplen, kde se tady nedá předpokládat, že v budoucnu městská část získá pronájmem finanční prostředky na budoucí údržbu. A z tohoto důvodu si myslím, že je tady, že já nevím teda, jestli je 200 korun málo nebo moc, ale zkrátka byla tady uzavřená smlouva svoji budoucí a ta by se měla dodržet. Městská část tím získá určitý finanční prostředky, které může využít prostě jak uzná za vhodné, ale co je důležitější, o ty pozemky se už bude řádně starat to družstvo, včetně těch přístupových podmínek. Takže toto je můj názor a já bych doporučoval tu smlouvu uzavřít. Proto s tímto bodem nemohu souhlasit, tedy nesouhlasit s uzavřením té smlouvy o smlouvě budoucí. Děkuji za pozornost. Děkuji. Další do diskuze kolega Lukeš. Petr Lukeš, Hnutí pro Prahu 11. Já se domnívám, že tady byla ta smlouva prastará, takže je od samého počátku neplatná, protože z ní není jasné, o čem vlastně ta smlouva je. Buď toto může být budoucí smlouva kupní, anebo budoucí smlouva o nějakém pronájmu. Nemůže to být buď a nebo. Jako to je podle mě to je právní nesmysl. Další věc je, že se tam hovoří o nějaké fixní ceně, vlastně těch 200 korun za metr čtvereční,
pak se tam v zápětí hovoří, že v případě koupě a prodeje budou související pozemky popsány ve znaleckém posudku, který bude přílohou kupní smlouvy. Jsou takové dvě věci, které jdou trošku proti sobě. Znalecký posudek mi nepochybně řekne, že ta cena je jiná, a já to budu prodávat teda za ty 200, které jsem si předem domluvil. Je tam spousta dalších takových nejasností. Prostě myslím si, že o tomhle rozhodovat tady na tom místě, že na tuto budoucí smlouvu kupní nebo nájemní přistoupíme, takže by byla chyba prostě. Děkuji. Další diskuzní příspěvek, pan Gabriel. Děkuji za slovo. Já teda jsem přesvědčen, že jestliže teda tehdy nejspíš právní odbor nebo externí právní poradci připravili návrh smlouvy, který připravili, městská část to podepsala, jsou tam dvě možnosti, dneska to družstvo projevilo snahu o koupení těch pozemků, jak mi to přijde celku logické, a myslím si, že zde by se naopak mělo ukázat, že městská část má vůli těmto družstvům tyto pozemky prodávat, včetně přistoupení na tu cenu, která byla tehdy předmětem té smlouvy, protože jestliže za stejnou cenu přece byly prodány pozemky jiným v průběhu těch dalších let, tak jak se postupně vyřizovaly, tak proč najednou, takže teď to najednou nejde, nebo co se změnilo, co se stalo, proč je to jinak, navíc to družstvo se o ty pozemky bude zcela jistě starat lépe, než se o ně stará městská část, a městská část nebude muset vynakládat prostředky na to, aby se o související pozemky starali, to mi přijde v celku jasné a logické. Takže já bych byl to, abychom naopak schválili prodej těch pozemků tomu družstvu. Děkuji. Děkuji. Další do diskuze, paní Dýmí Šmrha. Situace je obdobná jako v předchozím případě, jestliže má rada k dispozici právní názor, že ta smlouva o smlouvě budoucí je neplatná, nemůžu hlasovat pro to, abychom se podle ní řídili. A předpokládám, že řešení správným je uvést to do pořádku, mít nějaký odhad cenu místě produktou, a ten určitě přihledne k tomu, že se jedná o pozemky, které jsou jiným způsobem nevyužitelné, a pak nebudu mít problém pro to hlasovat, ale nemůžu přeci se snažit politickým způsobem zvrátit na právní stav, který existuje. Děkuji, pan kolega Řečer. Já jenom asi se trošku budu opakovat a budu reagovat na to, co říkal pan Korbel, pan Gabriel. Městská část má vůli vyjít občanům vstříc, ale městská část a rada městské části má také povinnost zabezpečit to, aby neuvedla zastupitele do jakéhosi nebezpečí tím, že je bude nutit nebo jim bude doporučovat hlasovat pro něco, co by později mohlo být napadáno. A pokud tady existuje právní názor, který říká, a ani já, ani vy nejste právník, který říká, že ta smlouva je neplatná a že podle téhleté smlouvy nemáme uzavírat, v tom případě, kdybyste tam říkal poslední instance ano, pokud družstvo má jiný právní názor, který říká opak, já se budu v dobré víře soudit, ale skutečně v dobré víře, ne proto, abych s tím člověkem nebo s tím daným družstvem byl v nějakém konfliktu, ale abych měl podloženo to, co doporučím zastupitelům potom udělat. Pokud soud, pokud k němu dojde, řekne, smlouva je platná, můžete prodat za 200 Kč za metr čtvereční, městská část s tím nebude mít problém a ten materiál tady bude úplně jiný. Pokud soud řekne, ne, smlouva je neplatná, postupujte podle toho, udělejte nabídku podle vašich současných zásad, vypracujte znalecký posudek, který bude zohledňovat cenu v čase a místě obvyklou, tuto nabídku dejte, pak se budeme chovat takto. Proti tomu se nedá nic namítnout, ale samozřejmě. Ale znamená to tedy, že a já teď nevím z hlavy, kolik těch smluv ještě vlastně existuje, který kolik je smluv, které ještě tímto způsobem nebyly naplněny, těch smluv o smlouvách budoucích, které byly uzavírány v těch 7. a 8. nebo další etapa privatizace v 90. letech. To znamená, že i v těch dalších případech rada chce postupovat stejně, to znamená třeba jednotky, desítky, stovky to asi nebudou, teda soudních sporů ve věci, jestli ty smlouvy, které byly v tom 98. uzavírány, jestli jsou platné nebo teda nejsou, je to tak. Já si dovolím reagovat, když je tady jeden precedent, jedno precedentní rozhodnutí, můžeme ho považovat za termínující.
Dobře, děkuji. Děkuji. Další příspěvek, pan Hofman. Já vůbec nechci lobovat nebo přemluvit někoho, jak má hlasovat nebo jak tomu má přistoupit, ale chci jenom říci, že existoval před časem určitý spor, kdy zastupitelstvo jedné obce prodalo stavební pozemky občanům za korunu metr. Samozřejmě se našel někde, kdo říká, že nejsou správní hospodáři a podobně, dospělo to až nejvyššímu soudu. Nejvyšší soud dal zapravdu zdůvodnění a postupu toho zastupitelstva obecního, protože oni to prodali za korunu, protože nechtěli, aby z té obce odcházeli mladí lidé, chtěli, aby ti lidé zůstali a chtěli vytvořit takové podmínky, aby si postavili baráky v rámci té obce. Takže existuje určitý precedent, nebo jmenuje judika nejvyššího, nebo rozhodnutí nejvyššího soudu, které říká, je potřeba, aby zastupitelé postupovali určitě v zájmu občanů a v zájmu rozvoje obce. Takže takové ty zaštiťování se něčeho, že právníci říkali, tak se podívejte, co právníci říkali, právníci nejvyššího soudu říkali toto. Takže při tom rozhodování bude asi potřeba se také podívat, co je v zájmu občanů, co je v zájmu té městské části, dát na váhu tyto argumenty a rozhodnout. A samozřejmě, jestliže takovýchto věcí nebo takovýchto smluv tady víc, to první rozhodnutí bude asi určitý precedence pro ty ostatní, protože třeba to asi zvážit. A ještě chci říct jednu věc, že samozřejmě každá věc kupující, prodávající, je to vztah dvou subjektů a ty dva subjekty se buď dohodnou, že to je jeden subjekt řekne ano, my vám to prodáme, druhý řekne ano, nám to vyhovuje, bereme to za tuto cenu, my se něco vytvořit. To si myslím, jestli by nebylo ten materiál odložit, ještě připravit, prodiskutovat, spojit se třeba s tím jedným družstvem a udělat nějakou věc, která buď se povede, nebo se nepovede, protože když je dohoda, tak se předejde. Každý soudní spor. Já bych se trošičku vykašlal, jestli tady bude nějaký smlouvy o smlouvách budoucí, jestli jsou platné nebo neplatné. Já bych vstoupil do diskuze s tím SVČkem, s tím družstvem a řekl, takovýto podmínky jsme nastavili. Nějaká část, souhlasíte, nesouhlasíte, pak se nedá nic dělat, tak tu smlouvu neuzavřeme. Tak jenom takovouto poznámku, jak vás nechci, protože teď jste většina rozhodnete si, jak si rozhodnete, jenom jsem chtěl dát na váhu, že existují právní názory a jiné, někteří se zaštiťují, někteří prezentují. Děkuji, další diskuze technická, pan Lukáš, ale pane Lukáši, prosím technickou. Bude to technická nebo faktická? Tady asi není v této chvíli na diskuzi prostor, neboť jsme obdrželi, máte to v materiálech, výzvu k uzavření kupní smlouvy, je tady i nějaký termín, do kdy máme uzavřít a v případě, že ji neuzavřeme, tak je nám nabízen tedy soudní spor. Takže tady asi diskuze skončí a možná, že to bude k užitku tahle věc a že prostě tím soudním sporem se dobereme k jádru toho problému a dál to budeme řešit úplným způsobem. Další do diskuze, pan Gabriel. Gabriel, děkuji za to vysvětlení, pana Čaře, podobné, já jsem to pochopil, nicméně furt trošku my v tom hledáme, mám pocit, že hledáme problém sami v sobě a ve smlouvě, kterou jsme sami připravili a sami uzavřeli. To mi přijde nelogické a mám pocit, že někdy tuto chvíli mám pocit, že prostě je třeba si říci, že pokud jsme takovou smlouvu uzavřeli a pokud máme družstvo, které se o ty pozemky chce starat, tak i v tom nebráníme. A naopak jim vyjdeme vstříc, protože když budeme čekat na to, až budeme mít vždy na všechno a všech právníků stejný posudek, tak to tady nerozhodneme na to zastupitelstvo, ale vůbec nic. Dobře, děkuji. Pan Korbel. Tak já už mám jenom asi jeden dotaz, protože evidentně od toho roku 98 přecházely na městskou část Prahy 11 pozemky průběžně a ty smlouvy o smlouvy budoucí byly využívány, respektive pak následovaly asi kupní smlouvy nebo smlouvy o pronájmu, já samozřejmě nevím přesně, ale chci se zeptat, kdy byl ten moment, nebo kdy se přišlo, nebo na to se, na tu smlouvu o smlouvy budoucí, na tenhle ten konkrétní případ,
na to se podíval nějaký jiný právník, nebo i kdy vlastně došlo k tomu zvratu, že z nějakého právního názoru, že mohou být i využívány tyhle ty smlouvy a uzavíraly se potom následně ty kupní smlouvy, tak kdy k tomu okamžiku došlo. Protože opravdu to družstvo očekávalo, tak jak jsem již uvedl podle té zásady legitimního očekávání, že i s nimi bude uzavřena ta kupní smlouva, protože v té minulosti tak to bylo postupováno i s jinými družství, takže chci se zeptat ještě jednou, kdy došlo ke zvratu tohoto právního názoru na tuto smlouvu s mojí budoucí. Děkuju. Já na to s dovolením odpovím, pro nás k žádnému zvratu nedošlo. Tohle je první případ a proto bychom ho skutečně i s důrazem na to, že těch případů může přijít a přijde více, měli právně podložený, eventuálně podložený i soudním rozhodnutím. Jediné, co tomu ještě řeknu, že i se zástupci družstva Radim bylo vedeno jednání. To je všechno. Já bych k tomu řekl do diskuze poslední věc a radši nic. Končím tímto diskuzi, slovo návrhovému výboru. Pane předsedající, pozměňovací návrhy k tomuto bodu nepřišly, tedy můžete dát hlasovat o návrhu usnesení předloženého znění. Děkuji, prosím, připravte hlasování. Hlasování číslo 26, pro 27, proti 4, 9 se zdrželo, 2 nehlasovali. Návrh byl přijat.